Já jsem Filip Titlbach a tohle je Studio N. Celý rozhovor si můžete pustit na herohero.colomino Studio N a dostupný je taky všem klubovým předplatitelům a předplatitelkám denníku N. Dneska se budeme bavit o situaci ruských a ukrajinských uprchlíků a proto jsou se mnou ve studiu dvě redaktorky, dvě reportérky denníku N, Petra Procházková, ahoj Petro. Ahoj Filipe. A Dominika Píhová, Čau Domčo, ahoj. Ahoj Filipe. Pojďme si rozdělit tu dnešní debatu nebo tu dnešní diskuzi na dvě části. Já bych se v té první části rád um, bavil o lidech, kteří prchají z Ukrajiny, z napadené Ukrajiny, a v té druhé o těch lidech, kteří utíkají anebo byli donuceni Putinovým režimem. Uh, zmizet z Ruska. Ty se s Dominikou zaměřila na, řekněme, zvlášť zranitelné lidi, kteří prchají z Ukrajiny. Jak si to mám představit? Kdo jsou zvlášť zranitelní lidé? Protože mě připadají zranitelní úplně všichni. Uh, je to tak. My jsme se s kolegyní Karolínou Klinkovou v posledních týdnech věnovali tématu. Uh uprchlíků z Ukrajiny, mm -hmm. kteří se řadí do takzvané skupiny zranitelných, což jsou vlastně cizinci s dočasnou ochranou, kteří z nějakých objektivních důvodů nemůžou pracovat, mají nějak stížené ty podmínky, většinou se tam řadí seniori, invalidé, matky s malými dětmi, mm -hmm. děti samotné nebo například studenti do 26 let. Proč se o tom bavíme? Nebo proč je to aktuální? Tak to je ten fakt, že Česko od 1. září změnilo pravidlo pro bezplatné nouzové ubytování právě pro cizince, kteří mají dočasnou ochranu. Jak se to dotkne životů právě těch lidí, který, který se zmiňovala? To znamená seniori, matky s dětma, invalidé a tak dále. Je to vlastně tak, že do ně ubytování platil stát, což znamenalo, že pro ten jejich rozpočet to znamenalo nulu a to vlastně bylo neomezené, zatímco pro ostatní uprchlíky to bylo, mělo to nějakou časovou lhůtu, po jakou mohli to bezplatné nouzové ubytování využívat, tak pro ty zranitelné, kteří nemůžou pracovat, ty příjmy zkrátka nemají, to bylo neomezené. Teď se to tedy mění a od září musí platit za ubytování sami a většinou žijí třeba na ubytovnách a za to lůžko místo té nuly, nově začínají platit 6 až 10 tisíc uh, korun uh, měsíčně, což samozřejmě hrozně moc zasáhne do těch jejich rozpočtů. Oni jsou většinou závislí na humanitární dávce uh, a i když teda ministerstvo práce a sociálních věcí nějakým způsobem tu humanitární dávku navýšilo, aby reflektovalo Stožte tuhle změnu, mm -hmm. a tak z těch rozhovorů s těmi lidmi i z těch rozhovorů se sociálními pracovníky vlastně jasně vyplývá, že se prostě budou propadat ještě do větší chudoby, že často budou mít problém to uplatit a že možná neskončí na ulici, ale zkrátka budou mít strašně málo peněz na vyžití, na ty ostatní věci. A teď mi řekni, proč? Proč Česko mění tahle pravidla? No, my jsme se na to samozřejmě ptali, ale úplně jasnou odpověď jsme nedostali. Když jsme se ptali Ministerstva práce a sociálních věcí, tak nám bylo jsme řečeno, pana, že... Pana ano, nebo respektive my se se ptali vrchního ministerského rady pana Maleňáka. tak ty nám řekl, že to pod sebou má ministerstvo vnitra, že tohle není ve jejich gestci a že neznají jejich záměry ani vlastně neví, proč to udělali. Když jsme se potom ptali na ministerstvo vnitra, tak tam odmítali, že by to rozhodnutí udělali sami, došlo k ním prý v nějakém jako mezirezortním uh, diskuzi nebo rozhodování a že od počátku to nouzové ubytování tedy bylo zamýšleno jako prvotní, a že pro zranitelné skupiny funguje systém sociální péče. Problém s touto odpovědí ovšem je, že oni do té české sociální péče, do toho systému nemají vstup do něj nemůžou. Takže vlastně nevíme, proč se to tak úplně stalo. Někdy, Počkejte, uh... že to nikdo nevysvětluje, přehazují si to jako horký brambor ministerstva mezi sebou a říkají, ale jsou tady ještě nějaká jiná pravidla, která pomáhají tímto lidem, ale ve skutečnosti, jak říkáš, nepomáhají? Chápu to správně? Ano, nás si minimálně jako horký brambor trochu s touhle otázkou přehazovali, když jsme se potom doptávali na další detaily, záměry, očekávání, tak nám odpovězeno nebylo. On se často objevuje argument, že to má být vlastně nějaká jako motivace dostat lidi z ubytoven a na ten pracovní trh. Jenže tenhle argument. Když se bavíme selhává. o lidech, kteří nemůžou pracovat. Přesně tak. Tenhle argument trošku selhává v momentě, kdy máš prostě 80 letou paní, která opravdu už jako na žádný pracovní trh vstoupit nemůže a z té ubytovny už jako jenom fyzicky je problém se vystěhovat, na najít nějaké ubytování, které dokáže uplatit nebo najít místo na jiné ubytovně. A my jdeme motivovat do práce. Je to jeden z těch argumentů, ale říkám, přímo odpověď Je my fakt. jsme zkrátka uh, nedostali, i když jsme se opravdu hodně snažili. Jak se ti Petro tohle poslouchá? Považuješ to za správný rozhodnutí? Ne, já nebudu hodnotit, nebudu hodnotit rozhodování ministerských úředníků, ale myslím si, že. Um, Vyplývá z takové to je už dlouhodobé diskuze o tom, že by měli být všichni, ono to není jen u nás, ale i třeba v Německu, že by všichni měli, měli být motivováni k tomu, aby šli do práce. Mm -hmm. To je v zásadě teze správná. Problém je, a to mně se teda stává kam se podívám, celý život vlastně na to narážím. Že když uděláš nějaké takovéhle rozhodnutí, tak ti začnou tím sítem propadat přesně tihle lidé. A velmi často se stane, že se na ně jakoby zapomene a začne se to řešit, až když je tady nějaká Dominika, Karolína a Deník N a začnou o tom psát. Jenomže teď to řešení bude mít hroznou jako setrvačnost, jo? než, se, než se to všechno napraví, bude hrozně dlouho trvat. No, zkrátka si myslím, myslím, že prostě se na to trochu pozapomnělo, že především takový lidé u nás jsou z Ukrajiny, kdo utíkal z Ukrajiny ženy, ženy s dětma a staří lidé. Já jsem jich na té cestě viděla jako obrovské množství. Můžu jenom ještě doplnit. Taky ta čísla, která vlastně jsou oficiálně zveřejňovaná ministerství českými, ukazují, že ta teze ona vlastně funguje, protože většina lidí se opravdu na ten pracovní trh přidala. Mm -hmm. Teď se ukazuje, že ukrajinští uprchlíci přináší do státníka si mnohem víc než z ní dostávají. Už před tou vlastně změnou toho bezplatného nouzového ubytování bylo zřejmé, že lidí, kteří pobírají humanitární dávku, jako dlouhodobě ubývá. To nám potvrdilo i ministerstvo, takže. Ono to fungovalo už předtím, než ta změna přišla. Ty říkáš, to je super Petro, správa, ne? Ano, ano, a ty říkáš, že, že ta, teze je správná, že ta myšlenka je vlastně správná, ta motivace je správná a taky ta lhuta se krátí pro všechny. Ale pojďme se ještě na chviličku zastavit u toho, proč teda pro ty zvlášť zranitelné. Jo? Protože tady přece vyvstává otázka, jako proč nejsme dál solidární, proč jsme, když jsme si toho všimli, proč jsme to nezměnili, proč, jako, kde je solidarita? Já bych jenom jednu poznámku, a to technikálně ti řekne Dominika, ale když tak pozoruju vztah vůbec k ukrajinským uprchlíkům nejen u nás, ale i v jiných zemích, tak on se velmi často mění podle toho, jak jsou blízko nějaké volby. Uh, ukrajinští uprchlíci jsou významnou, významným faktorem v té domácí politice. Uh, různé strany je používají různě a uh, je možné, že i tohle tady hraje roli, že to prostě má být nějaký vzkaz těm brblejícím Čechům, kteří uh, tvrdí, že tady na, na náš účet nám ujídají ukrajinští uprchlíci našeho chleba. Má to být vzkaz, nebojte se, my je naženeme všechny do práce, to prostě není tak, jak, jak se říká. Jinými slovy, ty vlastně odpovídáš na tu otázku, proč se to děje, protože tady hraje určitou roli i veřejné mínění. No, do, do, obrovskou roli. My, my prostě vidíme, že... A buďme my... rádi, že tady hraje roli veřejné mínění, kdyby to tak nebylo, tak jsme v Rusku. Dobře, ale tak... Dobře, ale tak některá rozhodnutí vlády můžou být nepopulární u veřejného mínění, ale zároveň můžou být správná. nevím, jestli tahle teze, kterou jsi řekla, je vždycky morálně a eticky správná. Já nehovořila měsli... o morálně a etické správné tezi, ale o realitě a to, že uh, řada rozhodnutí vlády vůbec nelze ji hodnotit z nějakých morálních pozic, protože vláda chce vládnout, uh, vláda chce být uh, ta strana, která je u moci, chce být dále zvolena. Hmm. Ukrajinští hmm. uprchlíci jsou významný, významné téma ve veřejné diskuzi. To si určitě všimli. Naprosto. Naprosto. No a všimli a si, a toho si že i úředníci a podle ano, toho se mínění a, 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 průzkumy veřejného mínění po celé Evropě se dělají a my vidíme tendenci po celé Evropě, že ta podpora pomoci Ukrajině prostě dlouhodobě klesá. Znamená to, že tohle rozhodnutí nebo tahle rozhodnutí, když, když to tak jako obecně nazveme, že jsou vlastně populistickým krokem? Populistickým, nazvala bys to Dominiko, populistickým, populistickým, eh, to nevím, to se neodvažu takhle nazvat, ale řekla bych, že se zkrátka vůbec to téma uprchlictví v politice strašně zneužívá. A že dobrá vláda by měla najít tu tenkou hranici, kdy jakoby, jako nemůžeš úplně ignorovat veřejné mínění. No to jsme ty volby nemuseli potom, by vůbec nemuseli být. Ty musíš najít hranici mezi tím, co je správné. Etické, morální, ale zároveň přesvědčit o tom ty občany. Takže já bych spíš, jako viděla ten handicap v tom přesvědčování. Ale od toho právě máme Dominiku, která nám napsala krásný článek, z kterého to pochopí každý, pokud si ho přečte. A tam navíc si, si Dominiko zmiňovala, že vlastně existuje ta humanitární dávka, která se navýší, což bylo rozhodnutí právě Ministerstva práce a sociálních věcí. A tady ta dávka má vlastně těmhle lidem s tou platbou ubytování pomoct. Ale nevykraje to ty náklady.

V některých případech to může vykrýt. Ministerstvo práce a sociálních věcí uh, argumentuje tím, že některé domácnosti si dokonce polepší. Já to teda trochu obširněji vysvětlím, protože je to trošku složitější. Uh, ministerstvo práce a sociálních věcí zareagovalo na to, s čím tedy nemá co dočinit, protože to není v jeho gesci. Uh -huh. A zareagovalo tím, že navýšilo uh, započítatelné náklady na bydlení, což je součást té humanitární dávky. Takže teď ti zranitelní lidé, o kterých se tu bavíme, dostanou 6 tisíc měsíčně. Já už jsem tady ale jednou zmínila, kolik můžou stát lůžka na více místných pokojích na ubytovnách a je to někde od 5,5 tisíce až do, až třeba třeba. do Takže tam z toho jako jasně vyplývá, že vlastně je to docela složitý, ty levnější ubytovny jsou taky často plné, což jsme se sociálními pracovníky v Praze třeba řešili, že jsme se koukali, kde jsou kapacity, mm -hmm. a ty jsou opravdu omezené, a myslím si, že kdokoliv, kdo hledal v posledních letech bydlení v Praze, mi dá zapravdu v tom, že opravdu jako na tom Otevřeném trhu hledat byt, který dokážete uplatit, je jako složitý, i když máte na to bydlení mnohem víc než 6 tisíc. A ty víceluškové to znamená, že tam třeba ta babička 80 letá bude jako že s dalšíma úplně cizíma lidma. Je to, tak. To, to, to je to, nejle, to je ta nejlevnější varianta. Ano, teda. většinou je tam. Jste mm -hmm. na... jako lidi nepředstavovali, mm -hmm. že jsou to mm -hmm. nějaké mm -hmm. prostě garzonky ne, uh, ne. zrovna zrekonstruované. Je tam no. třeba 5-6 klidně uh, mm -hmm. klidně uh, mm -hmm. lidí. No a když je v domácnosti víc lidí, tak ono se to samozřejmě nakombinuje, to humanitární dávka. Takže tam potom můžete skládat, máte už 18 tisíc, s tím už se třeba pracuje lépe, když jsou tam tři zranitelné osoby v té jedné domácnosti. Ale pokud jde o toho člověka, který je tu sám, který nikoho nemá, tak tam prostě přichází ten problém, hmm. kdy uh, ty peníze často, často nestačí. A když jsme se bavili uh, s ministerstvem, tak nám říkali, že jsou to jako jednotlivosti, že se to musí řešit další, jako sociální podporu z úřady práce, neziskovkama a tak. Ale vlastně, když se potom člověk koukne do těch konkrétních příkladů, do těch případů, tak opravdu jako najít tom řešení je extrémně složitý. Mnoha důvodů, a hlavní důvod je, že ty lidi jsou už z principu zranitelní, že se tady fakt nebavíme o lidech, kteří jsou třeba mobilní, hmm, kteří mají hmm, nějaké hmm. velké úspory, můžou si to dovolit a podobně. Když jsi mluvila s těmi uprchlíky a uprchlicemi, tak jaký tě ti popisovali svoje životní příběhy? Zvala jsem vlastně ten text založili na příběhu paní Naděždy a pana Mikoli, a, což jsou strašně vděční a milí seniori z Charkova, kteří sem a, přišli v roce 2022 a panu Mikolovi je 81 let a byla mu diagnostikovaná rakovina krve, když přišel. Hmm. Takže hned, jak přišli, tak se nastěhovali na hotel na Praze 2, který se proměnil v takovou ubytovnu pro ukrajinské uprchlíky. A, tam mají ten pokojíček se čtyřma postelema. Starý který se ještě o svoji vnučku a on dochází na Karlák do té nemocnice, na tu onkologii. Když jsme s ním mluvili, tak zrovna přišly dobré výsledky, takže měli strašnou radost, že to vypadá, že chemoterapie zafungovala, Zabrán. všechno je dobré. Paní Naděžda hrozně děkovala Čechům, že se o ně postarali, že všechno poskytli. Takže to je takový jako vlastně hezký, šťastný příběh, ale zároveň teď teda nově za ten pokoj budou platit 16 000 měsíčně, a na dávce dostanou na té části uhum. na to ubytování dostanou 12 000 měsíčně, uhum. 4 tisíce tam prostě plavou. Potom mají další část té humanitární dávky, kterou mají na základní životní potřeby, hygienické potřeby, léky, jídlo, prostě všechno možný, Takže oni budou muset sahat do ní. Což potom znamená ve výsledku, že jim zbyde mín než životní minimum na měsíc, to je mín než 4 tisíce korun každému zbyde. A takových případů vlastně bude strašně moc. Když jsme vedali ten článek, tak se nám ještě ozývali sociální pracovníci jako ještě s horšími případy, že třeba paní v terminálním stádiu jako rakoviny a nemůže si dovolit prostě léky, protože prostě nevystačí. A když zůstaneme u toho příkladu um, té nadi, tak co budou dělat? Jak přemýšlí nad svojí budoucností? Oni to prostě nějak poplatí. Ona říkala, že je naděje že hmm. jako doufá, že to zvládne a že hlavně ten Mikola má dobré ty výsledky, to bylo opravdu takový jako strašně jako velký moment v tom rozhovoru, protože prostě řeší úplně jiné věci, ale každopádně jako samozřejmě se boje, říkala, no a když to nezvládneme, tak já nevím, co budeme dělat, protože my teď nebudeme mít ani jako na jízdenku zpátky do Ukrajiny a v Charkově náš byt je prostě zničený, tam se taky nemůžeme vrátit, takže ona nad tím ani moc jako podle mě nechtěla přemýšlet, nebo prostě bude sahat do té částky, kterou má na jídlo, bude nějak hospodařit, bude se snažit využívat třeba Potravinových bank a různých hmm, dalších hmm. pomocí, které tady prostě existují, protože ta Praha je ještě jako docela dobře zasíťovaná. Jo. Uh, a jsou kouty jinde Český v To je prostě zase jiný příběh. Já jsem teď ve vlaku potkala paní Schebu a tam je prostě popisovala, jak na tu ubytovnu dochází 1,5 kilometru. Měla jako Berly, říkala, že si nekoupila na vlakovém nádraží v Praze nic jídlu, protože to prostě pro ní bylo moc drahý, protože si to nemohla dovolit, ale musela jsem kvůli pasu nebo něco takového. Mm -hmm. Takže těch příběhů bude strašně moc na každý ubytovně, kde ukrajinští uprchlíci bydlí, podle mě. Předpokládám, Petro, že ty jsi taky v, v kontaktu s různými ukrajinskými uprchlíky a uprchlicemi, vím, že s nimi máš i jako osobní vztahy a tak dále, že se znáte ještě z předchozích let. Jaký příběhy posloucháš ty od nich? Víš, ono, je to opravdu strašně obrovská plejáda lidí, jsou to... Rozmanitý životy. Hm, ja. Velmi. Já... No a vidíš tam nějakou společnou linku nějakého, uh, nějakého systémového problému? No, lidé, kteří jsou schopni pracovat, a tím myslím kolegy novinářky, kolegyně novinářky, s kterými se jako tady přátelím a výdám, nebo třeba i paní Krámy pomáhá doma s maminkou a s úklidem, tak vlastně si nestěžují. Já od nich neslyším žádné stížnosti. Oni se snaží, jediná stížnost je, že chtějí ještě nějakou práci. Pořád se mě ptají, kde by ještě něco. Jo, Ukrajinci jako jsou lidé velice aktivní až hyperaktivní, špatně se jim vládne, ale jednu vlastnost mají společnost, jsou fakt pracovití. Až na výjimky, jako to je samozřejmě všude. Ale Tahle ta skupina, to je prostě něco úplně specifického, taky si myslím, že mají spol společného to, že si moc nestěžují. No. Jo. Oni, se, ne, oni se, možná to je nějaká historické dědictví, oni se vždycky snaží z té prekérní situace nějak dostat. Jo. Třeba zavařovat okurky, které pak v zimě snědí, nebo prostě něco. Jo. Protože třeba ta zdravotní péče, mimochodem paní Nadežda, která má krásný jméno, protože má tu naději, že jo. Tak jenom jí přeju, aby neslyšela ty ohlasy těch e, e, posluchačů, diváků a čtenářů, kteří budou už říkat, aha, tak oni takhle týjí z našeho zdravotního systému, pán s rakovinou. Jo, tak ten totální nedostatek empatie, ten já taky e, prostě cítím. Ale jestli se ptáš na ten společný rys, tak je to fakt snaha dostat se sami jako z toho průšvihu, což je velmi odlišuje, a teď to nemyslím pejorativně, od jiných uprchlíků. Jo? Protože já znám i jiné uprchlíky z jiných zemí, které jsou z jiných kultur, hmm. ze vzdálených zemí v Ázii, a ti se zdaleka nejsou schopni zařadit tak do toho pracovního asimilovat trhu, se, asimilovat se, anebo najít řešení v prekérní situaci, jako tady paní Naděžda. já věřím tomu, že ona i s těmi čtyřmi přežije. tisíci přežije. Přežije líp než my s tebou. Jako hmm. Pravděpodobně, protože ona je zvyklá hospodařit s málem, ona už prožila ve svém životě spoustu velmi těžkých situací a prostě v Ukrajině se lidi naučili z nich sami se vyhrabat. Ty vlastně Ukrajince popisuješ jako lidi nebo jako nějakou národní povahu, dejme tomu jakkoliv to nazveme, co by lidi, kteří si moc nestěžují. To, čeho si všímám já osobně v poslední době, nemám proto žádné průzkumy, jenom, jenom osobní zkušenosti. Je čím dál větší se stěžování Čechů a Češek. Nedávno jsem měl taxíkem. Stáli jsme na magistrále, která je hodně zasekaná víme. A můžou za to Ukrajinci. No A můžou za to Ukrajinci. Ukáčka za to můžou. Protože sem prostě přivezli ty auta. A jak to, že mají ty auta, když utíkají z války? Proč hmm. nejsou na té frontě a berou nám prostě berou nám peníze a berou nám práci a tak dál. Proč kde se v nás bere to stěžování? Si, když ani zdaleka nejsme v tak šílené životní situaci, jako je tenhle celý národ? Já myslím, že obecně lidi mají sklon k tomu jakékoliv problémy, za které si třeba částečně mohou sami nebo je nedokážou řešit, jako svalovat na něco, nějaké jiné okolnosti nebo někoho jiného. A ti Ukrajinci nebo uprchlíci obecně jsou fakt úplně jako první na ráně. I proto, že i mezi nimi samozřejmě najdeš potvory, najdeš lidi, kteří nechtějí makat, najdeš lidi, kteří třeba zneužívají toho zdravotního systému. No jasně, že je tam najdeš. To by, to, to prostě... No jsme lidi všichni. Ano, přesně tak. Ale nejhorší je, když to právě takhle jako vytrhneš z kontextu. Jo, co se třeba teď stalo po útoku v těch domažlicích? Najednou se objevila na, v té škole, kdy dívka s nožem zaútočila na své spolužáky. Najednou se objevilo na internetu, že to byla Ukrajinka. V zápětí se ukázalo, že to byla úplná kravina, že žádná Ukrajinka to nebyla, ani žádná cizinka. CNN Prima News odvesila reportáž, kde uh, reportérka tvrdila, no nemáme to potvrzené, ale možná je to Ukrajinka. Jakmile se tohle pustí do to, to je neuvěřitelné. Jakmile se tohle pustí do veřejného prostoru, už se toho lidi chytnou. Možná by to vysvětlil dobře nějaký psycholog, ale zřejmě je daleko snažší vyrovnat se s tím, že tady na tebe útočí nějaká Ukrajinka, než hmm. si přiznat, že máme ten problém třeba taky, jako my Češi. Jo. Hmm. A to se týká všeho, i té zasekané magistrály. No tak nedokázali jsme donutit naši vládu, naše vlády, vedení Prahy, aby s tím sakra konečně už něco udělalo S tou dopravou, která je naprosto příšerná, tak když jsme to nedokázali my, tak třeba by za to mohli ty i Ukrajinci. Je to že? jednodušší. Je to jednodušší a to si myslím, že není jenom vlastnost Čechů. Tedy. A teď mě zajímá, jestli tam moje zkušenost, nebo už možná vlastně naše společná sdílená zkušenost, čeho si všímáme, je něco, co. Je platný tak nějak obecně. Všimáme si všichni toho, že ty český antisystémové strany nebo ty strany, které jsou někde z toho krajnějšího spektra, tak zvlášť teď, před těmi krajskými a senátními volbami, rozjíždí kampaň, která říká, hle už stačí, už jsme jim pomohli dost, už je to dlouho, fialová vláda se nestará o naše vlastní lidi, nemáme peníze, inflace, drahé potraviny. Měli bychom přestat pomáhat Ukrajincům. Už si berou nos dost z toho našeho. Um, bude tohle na Čechy působit? Bude pro. Ale jak řekla Dominika, ty jsi to teď, myslím, říkala, jestli jsem dobře poslouchala, že uh, Ukrajinci pracující, Ukrajinci přinášejí do našeho, do naší kasy víc, víc než, než, berou. než berou. No tak Jasně. to je argument, který bych pořád tlačila ven, jako odpověď na tohle, co ty si řekla. to jsou fakta. Já jsem se o tom bavila se svojí babičkou v západních Čechách teď o víkendu a ona mi říkala, ale o tom jsem nikdy neslyšela. To hmm. mi říkáš hmm. jako první. A já jsem jí říkala, no, ale tak to je možná to, že to někdo jako nechce zdůrazňovat v každý té tiskovce a tak, ale potom je to teda na nás, novinářích, abychom ta fakta neustále k tomu A, prostě dodávali to B. A ale tohle a má přesně že... ne? To je, to, to je přece jako, do... pardon, jako naprosto objektivně, já být ve vládě, co by ministr nebo premiér a mít před sebou zprávu, hele, podařilo se naší vládě integrovat uprchlíky ze země, kteří prchají natolik a tak skvěle, že už vydělávají do našeho rozpočtu víc než berou, tak přece neopakuju od rána do večera nic jiného, ne? Není tohle úspěch? Ono to asi zaznělo, jsem tam, ale tady vidím dva takové problémy. Jeden v tom, že ta skupina lidí, kteří jsou a priori jaksi naladěni proti vládě, tak se ani nedívají na ta média, kde to hmm. zazní, ale hmm. dívají se na jiná média, kde zazní něco úplně jiného. A potom ještě, jako všimněte si jedné věci, že to téma uprchlíků je u nás tradiční. Toho se zmocnil svého času například bývalý pan prezident Zeman, který strašil lidi muslimskými uprchlíky, kteří už jako měli být na našich hranicích. I moje máma se toho bála. Já, když jsem se vrátila z reportáže z Turecka, z Evropy, kde jsem jako ten problém mapovala, tak mi říkala, že ničemu nerozumím, ale že už fakt stojí na našich hranicích, protože to tady jako jelo ve veřejném prostoru. A tam důvod... je od roku 2015, od no, uprchlické ale krize. To už prostě je, je opravdu jako v tom veřejném prostoru kořeněné téma. A ještě bych řekla, že to má jeden důvod, který se těm politikům strašně hodí. Ty musíš, aby jsi někoho ochraňovat, aby jsi někomu být prospěšný, tak mu nejdřív musíš ukázat tu nebezpečí, které mu hrozí. Víš, jako v ochráním tě před vlkama, když žádní vlci nejsou, no tak to se na mě vykašleš. Já ti nejdřív musím vysvětlit, že na tebe jde smečka, ale že já se před ní postavím. Hmm. A to je Vytvořit přesně, problém. Vytvořit problém. A pak ho který hřišit. vlastně, Přesně tak. A on ten <laughs> problém, jak teda ukazuje, ukazují ta data, která tady zmínila Dominika, vlastně neexistuje. Může se Dominiko stát, že po těchto změnách, které udělala vláda, že prostě skončí a zvlášť ti zranitelní lidi na ulici? Uh, myslím si, že to jako je určité riziko, ale tím, že tady tak dobře fungují neziskové organizace a že tady ta mm. síť nějakým způsobem uh, pro ně umí být a umí ty situace řešit, viděli jsme to několikrát, tak se to spíš nestane. Myslím si, že uh, reálně je spíš pravděpodobnější, že ti lidé to nějakým způsobem uplatí, vykryjou, ale uh, můžou živořit prostě mm. za stěnama té ubytovny, nebudou mít pořádně na jídlo, budou závislí na pomoci právě těch jako různých šatníků a potravinových bank a podobně, anebo potom ti, kteří nejsou tak zasíťovaní, kteří neví, kam si mají pro tu pomoc, tak prostě budou tam někde ležet na ubytovně, ale my o nich neuslyšíme. Oni budou vyřešený problém, protože budou za těmi zdmi ubytovny, podle mě. Hmm. Takže my se tady budeme říkat, že nikdo neskončil na ulici, což je ten argument, který zaznívá opakovaně z ministerstva. Uh, a já si myslím, že to je super, že nikdo neskončí na ulici, ale myslím si, že taky uh, můžeme být jako náročnější v tom, ptání se, no ale teda co s těma lidma bude, když neskončí na ulici, jako co, co, je, co je teda ta jejich životní úroveň, chceme, aby tady lidi takhle žili, chceme nechávat ty nejpotřebnější, aby byli bez pomoci, aby měli hlad, aby nevěděli, jako kam se obrátit. Hele, a je tohle otázka na vládu, anebo je tohle otázka na nás na všechny? Já si myslím, že se musíme ptát trošku úplně všichni. Já mám ráda takovou tu větičku o tom, že prostě stát, jako ta reflexe, je vlastně skrytá v tom, jak se staráme o ty nejzranitelnější z nás. Hmm. A myslím si, že to je fakt něco, co si musíme sami v sobě probrat, jestli by se nám líbilo, že by našim nejbližším se něco takového dělo v případě, že by museli někam uprchnout. Říkala jestli jsme v pohodě s tím vlastně. Že vztah k menšinám a k těm nejzranitelnějším takovým lakmusovým papírkem, který prostě ukazuje stav demokracie a stav lidských práv v té nebo určité zemi. Já když ještě se s tebou dál budu zamýšlet jako do hloubky, kde, kde, tohle vlastně vzniklo, tohleto přesvědčení a tyhle ty pravidla, tak není ten celý problém taky trochu způsobený tím, že jsme, že jsme prostě nedokázali dohlédnout, že válka trvá dlouho, protože ta válka už trvá dlouho a no, možná jsme si nepředstavovali, že sem prostě přijedou lidi, kteří z různých důvodů jako nejsou schopní pracovat. Víš, jako nepodcenili jsme Vůbec tu situaci jako takovou? Zaznívá to často, zaznívá to často z různých jako stran odborníků a expertů. Já vlastně ještě dokážu pochopit, že v roce 2022 někdo si myslel, že to půjde všechno rychle. Hmm. Myslím si, že v roce 2024 o to opírat jakýkoliv jako systémový řešení nebo jako plány do budoucna už je spíš smutný obrázek o tom, jak se tady nastavují jako politiky a ten systém celkově. Uh, ale znova, válka, Petra už to tady zmínila, jako když někde začne válka, tak kdo přijde v řadách těch uprchlíků? Budou to seniori, budou to matky, budou to děti, budou to zranitelní lidé, to je každá válka a zároveň. A pozor, budou to i lidé, kteří mají auto? Budou to Protože i lidé, prostě kteří prostě měli auto? A většina lidí všechno, co mají. na Ukrajině ano. má auto stejně jako většina lidí v České republice má auto ne-li dvě, no, tak proč. Bym... to je častý jak mají ty měli, auta, no, ano, jak měli no, přijet? No. Jak měli přijet? Je to šokující. Já bych si vzal veškerý majetek, který mám. Ale válka podištěj. se dotkne nejen chudých, ale i bohatých. Ta válka se jako nevybírá. Takže pokud jsem přijela matka s dětmi v Mercedesu nebo vlakem, tak pro mě je to jedno. No ale ty se tváří, že to je obvious, ale tohle jsou jako reálné, iracionální argumenty, které v té veřejné debatě jsou. Ale podle mě je to taky nějaká jako ukázka toho, jak lidi jsou sami nešťastní. Jo? Že vlastně já si myslím, že v momentě, kdyby lidé měli pocit, že oni jsou zabezpečení a mají všechno a že je se jim dobře, tak je prostě neštvé, že Ukrajinec tady řídí nějaký prostě škopek z roku 1994 a má jako auto. Jo? Ale vlastně já si opravdu myslím, že to vždycky vypovídá o tom, na jaký úrovni se teda pohybujeme jako společnost v Česku, že máme zapotřebí vlastně jako závidět, pomoc, kterou poskytujeme ukrajinským uprchlíkům, kteří opravdu odjíždějí z míst, kde jako padají rakety a umírají tam jejich nejbližší. A to je zase otázka, kterou si podle mě máme klát jako individuálně, my proč jako jsme, společnost. Proč nejsme hrdí a pyšní na to, že se nám to podařilo? Jsme byli. Já si pamatuju ty první měsíce, vlastně možná celý ten první rok po zahájení velké invaze v únoru 22, kdy já jsem cítila jako velkou hrdost Čechů na to, že my jsme byli jednou ze zemí, která přijala nejvíc ukrajinských uprklíků, Byli jsme na ně zvyklí. Najednou tam byla patrná taková ta změna, jak jsme se předtím dívali na Ukrajince. No tak jako dobře kopou výkopy, to je hmm. jedno, jestli to byl doktor nebo ne, ale pěkně teď kope, anebo hezky uklízejí záchody ty ženy. Uhum. A najednou to pro nás uh, byly úplně jiní lidé. A to mi jsem ten první rok jako vydrželo. Ale jak to říkáš, zkrátka, ta válka uh, trvá dlouho, ale já bych tady ani neviděla, konečně můžu s Dominikou taky nesouhlasit, já bych ani neviděla jako problém v tom, že uh, kdybychom se měli dobře natolik, že bychom prostě nemuseli vůbec závidět nějakou pomoc Ukrajincům. Takže nezmizí tahle pomoc. Ne, já si, myslím, že, já si, myslím, že, to tak není. Já si myslím, že tady je ta zodpovědnost toho, kdo... Ne... Celý díl si můžete pustit na studio N a dostupný je taky všem předplatitelům a předplatitelkám klubu Deníku N. Všem moc děkujeme za podporu.